Čau, desleti, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme novou hru, máme tady Boot Clash, chci zkusit nějaký jiný simulátor, nebo jo, bude to určitě simulátor, tak trošku jiný než mazlíci, dokud nebude update, doufejme, že Preston nějaký nový updatíček udělá. Tyhle, ten je roztomilej, to bude kočka na, ej, kolečkových, já nevím, co to je, kolečkových bruslích prostě, jest, krajina fakt jakoby nádherná. Tak se jdeme na to podívat, poprvé jsem to pustil, jak si můžete všimnout všeho 0 nic, co to tady je, ok, diamanty zdarma se hned hodí, zatím teda vůbec absolutně netuším na co jsou, ale jo, v pohodě, co to tady máme, tady máme různý achievementy, za to dostáváme diamanty, takže diamanty budou asi, wow, kámo, co tu máš, ty jako místo skateboardů tady, nebo něco takovýho, co je tohle to dělá, oh, pozor, tady něco bliká. Jdem se podívat semhle, protože tady, když někde je vykřičník, tak to je většinou dost důležitá věc. Máme tady questíky, yes. Takže máme trapnout nějaký tři blázny máme. Takže nějaký tři blázny máme najít. O, nám to i ukazuje, jasně. Tak já ještě nevím, jak se jmenuje, tak je dobrý. Jak to funguje? O, to je celá rychlovka. O, jak píská úplně. Nevím, který z nich píská, ale je to příjemný. Tak, by měl být třetí. A co se tamhle sválně ukáže? OK, tajemná nová čestka. Pěkně. To se mi líbí. Tak jdeme na to. Penízky jsme za to dostali a dostali jsme nějakých, o, 300 penízků. Máme tady druhý, když tak úkol. Máme hnedka zabít tyhle, tak hned na to vlítneme. Tři tyhle ty barely, ty tady jsou, takže to bude rychlovka. Oni se tady docela spawnou. O, co je tamhleto? Co je tohleto za mega... To bude nějaký hlavní šéfis, asi jasně, to bude určitě nějaký hlavní šéfis. A to když zabijeme, tamhle to vypadá luxusně. Trošku se bojím, něco vyzařuje, jdu úplně radši dopryč. Dostali jsme nějaký achievement? Ne, nedostali jsme nic zatím. OK, co tady ve storu, vůbec jsme se ani nepodívali. Máme tady nějakou pondělí speciální nabídku za 90 boboxáků. Nám to zvýší. Legendárum, můžeme jakoby že chytit. OK, že bychom to obětovali, když to hrajeme poprvé. Nechce se mi do toho dávat žádný penízky asi. Zatím ne, uvidíme, jak mě to bude bavit. Když tak bychom si nějaký ty boostíky koupili. Ale fríčkový, pěkně. To se mi líbí, miluju zadarmo věci. Tak, a tady z toho asi nic nechcem. Ukaž, jak vypadaj. Už jsou krásný. A kam mě to jako směřuje. O, tady se asi... Co je tohleto? To jsou jako vajíčka, kde se otevírají, asi jo. Ale potřebujeme odemknout region 1 a region 2, takže toho buta budeme muset zabít. OK, tyjo, kdybychom dostali tohle lišku, nebo co to je? Vlk. Co tady je teď kočka? Skvěr, to je veverka, minitank a tohle je kočka určitě. Halo, proč zrovna u tohle to nevidím? Je to napsaný tady. Monkey, tak to je opička, já myslím, že to je to. Myslím, že to je kočka, není, ale máme 300 penízků, tak si jdeme zkusit. O, to je pěkná animace. To je úplně ten basic, ne? Ne, 35-kovej, no, ale ten už máme. Protože máme dva stejný, nechci jít dva stejný, nebo jsme dostali něco lepšího. Co máme za quest? Jo, já tady máme další truhlu, pojď, dej mi další 300 peněz, ať si něco můžeme otevřít. Uděláme si tady pár... Kvestíku a za 600 bude tenhle ten, pěkně, tak jdeme ničit hnedka tyhle, vlítněte tam, jestli nám to uzná, asi jo. Počkej, to jsme rovnou dostali, tam bylo jenom, chyťte ho jenom jednou, OK, nevadí, miluju tohleto, když to jde takhle rychle. Ne, já nechci gemy, nevím na co jsou gemy, co je tady ten totém ještě, dej mi další úkol. Tyjo, co to za bednu obrovskou, nevím, se to sestavuje teprve? Halo? Jo, já mám zničit určitě tamhle toho robota, já to vidím, to je ono. Tak jen tak ze srandy, to na něj namířím, ne? Kolik máme? 1100, ne, jdem si něco otevřít, třeba nám padnou dobrý vejce. Sakra, ten pas by se teďka hodil. Jo, dej mi ho, je to 99 boboxáků. Není nic šílenýho, tak to zkusíme a chci hečnout potom to nejlepší, co existuje, díky. Tak. Gemy, který vůbec nevím na co jsou, ale ještě jsou tady nějaký tyhle ty blázni. Tam jsme ještě nebyli. Pojď, třikrát. Dej mi tři vajíčka. Tři vajíčka, pojď. To si děláš srandu, teď mám... Dobrý, nikdy si nekupujte žádný věci za prostě robuxáky, úplně dost zbytečný.
Dostali jsme úplně ty samý obyčejný, o tady jsou kolekce, OK. Jo, jasně, no, tak tyhle mi chybí. Dostal jsem úplně ty, jo, ty nejhorší prostě, co tady jsou, region 2, kolik je tady? 4 jakoby světy, pěkně, co je tohle? To nevím, na co je, dobrý, jdem dál. No, tady mají ty chodítka určitě. Ale když nevpítneme bose a je to za bubuxáty, OK, a tady spí co, jako, tady v tomhle se dělá co? To je nějaká zlatá mašina nebo něco takového? Lidi, kdo jste to hráli, určitě mi napište komentáře, prostě. Je tady trade? Doufám, že tady není trade. Podíváme se, co je tady to za tenhle ten mega chrám, prostě. Haló? Region 3, OK, a to je nějaká vesmírná loď možná, co? Že bychom letěli nikam jinam? No nic, zkusíme defeatnout tamhle toho blázna. Kolik může mít petu u sebe? OK, takže monkey, vyjdete spinkat. Deployed best, přesně tak. Je dobrý, že to tady je. Ale co to tady je? Tenhle ten, že má dobrý štít. A tenhle ten má jako, že velí bojujou, jestli to dobře chápu. Jíte mi. Já jsem to nepoužil. Jasně, já jsem to nepoužil, ale tak můžeme dát tohleto use. Tohleto si necháme. Jdeme, jdeme dáme na toho šéfy, se dělej. Nemusí zdechnout hnedka. Kolik to dává hitů? Co dobrý. To je na nový vajíčko. Budeme si to šetřit. Ale potřebujeme defeatnout tamhle toho blázna. Pojďte mi někdo pomoct na tohleto velkýho úplně šílence, co tady prostě žije. Kolik? Squid power, já mám 580 a bot power, jestli to dobře chápu, má jenom 330, takže bychom to měli dát bez problému. OK. Hustě. Mám nějak uhybat? Střílí to po mně nebo ne? Já radši střílí to po našich robotách, takže my jsme relativně v klidu. Můžu střílet i já? Ne, já nemám žádnou zbraň, OK. A kam zmizeli naši kamarádi? Ale máme na to 44 úplně v pohodě. Úplně v pohodě defeatnem prvního bose. Dobrý, přišli jsme po jedno týpečka a pozor. Tyjo, teď bych si možná potřeboval aktivovat ten lucky boost a bylo by to v pohodě, mohlo nám padnout něco dobrýho. My jsme dostali to chodítko. Máme chodítko. Yes, já mám chodítko. A co tohle je? Mončo. OK, 3000 penízků potřebujeme. A tady si dojdeme pro hlavní odměnu. Naval mi všechny peníze za tenhle ten fight, co jsme mohli dostat. OK, hned mi dej nový úkol. Ukazují se ještě ty blázni? Neukazují. To bylo asi v nový zemi. No nic. Pořádně to na jednu ránu to dáváme pěkně. Měli bychom to využít. Jo, tak takže my si tady můžeme koupit teďka jakoby nový, ty se nám budou postupně otevírat, ale je dobrý, že jsme dostali jeden zadarmo, aspoň trošku rychleji se budeme pohybovat. A ještě tadyhle nahoře něco vyskočilo, a to je co? Jasně, tady si můžeme zvyšovat rychlost, štěstí, OK, máme 1000, tak do čeho to dáme? Od battle dostaneme 10%, OK, dáme to po jednom. Tak, štěstíčko. Na co je tohleto? Collection rate, to nepotřebujeme, aby nám to zatím sbíralo, jakoby. Gemy, asi ne. Dáme si asi možná do srdíčka trochu. A rychlost je zatím zbytečná, zatím nebudeme utrácet. Tak, tohle jsme si zvýšili. Máme 985, já tady pofajtím pár věcí. Tak, tady to pozbíráme. Potřebuji se dostat ještě, odemknem si nakonec tohle videíčka novou zónu. Proč už tady jako nemůžu s ním fightit? Já s ním můžu fightit jenom jednou? To je možná škoda jakoby, že se nerespawne, nebo jestli se respawne po nějaký době. Ale pěkně. Docela ho dáváme na jednu ránu, což se mi líbí. Tak, pojďte, potřebujeme 3000 lovů. Já bych si rád otevřel nějaký vajíčko ještě. Nevím, jestli neotevřem spíš vajíčko, nebo uděláme obojí. Já tady zkusím trošku nafarmit, aby jsme měli 3000 penízků. Plus, aby jsme měli... bychom si mohli rovnou odemknout tuhle úroveň a mohli bychom jí otevírat tohle vajíčko. To je asi lepší, no já to nějak vymyslím, tak zatím. Tak jo lidi,
Já jsem připravený na otevření nový úrovně. Mám našetřený nějaký penízky. OK, jdeme do toho. Hoho, nový svět. A musíme najít takovouhle krabici. To je tohle určitě. Jasně, ono se to tady ukazuje. Pěkně. Kolik je potřebujeme zdolat? Já jsem si to nepřečet. Ale asi víc. O, nějaký elitní bojovníci. Tady máme novýho bosse. Pěkně. Takže tady trochu vyfajtíme tohleto, co potřebujeme. A kolik jich potřebujeme? Ještě asi jednu tuhletu bednu. Tam bude většinou třikrát. A dojdeme si aktivovat boostí klaky. OK, máme to. Musím aktivovat boostí klaky, jovej. A zkusíme otevřít druhý vajíčko, nebo jak já tomu říkám, prostě. Nový panáčky. Nový panáčky, prostě nový robůtky z této úrovně. Tak, zničte to tady. Tak, tady si to claimnu. OK, to se hodí. 2000 penízků hnedka. A můžeme otevírat tady, ale já si předtím, v čem to bylo? Já si předtím aktivuju tohle. Tak a prosím, dej mi něco dobrýho. Kolik stojí tohle vajíčko? 2400 máme jenom na jedno. OK, dej mi tohle medvěda, nebo co to je? Ty medvěda. Pojďme na to. Tak jsme dostali úplně ty nejobyčejnější. Tak já nevím, jak tohle funguje, prostě nekupujte si nikdy nic za bobucáky, prostě nekupujte, ale nevadí, máme nový, a koukám, že tady máme pěkně odměny, je hezký, jak to svítí, se mi líbí prostě, že to nemusíte nikde zložitě hledat, a rovnou vám to krásně svítí, co tady? OK, dobře, vůbec nechápu, region 1, region 2, jsme ve dvojce, tady jsou ty síly, je tady trade. Já jsem si tady trade neměl, on se vám potom postupně odemkne. Tohle máme koupený. Co tady je? 1600 penízku zadarmo. Yes, máme rádi. A tohle se dobíjí asi k jednou za 17 hodin. Pěkně. Dejme ještě na vajíčko. Tak. No jasně, no, úplně ty nejobyčejnější zase. Já nevím, nedá se tady nikde fúzovat, prostě, že bych to jako fúznul. No nic, ten bude další úkol. Jo, lidi, docela jako zajímavý. Proč to nemůžeme mít? Co to je? To jsou nějaký tyhle ty bedínky, co jsou na zemi. Bedínky, co jsou na zemi, ty jsem tady nikde neviděl, ale... Jo, tady jsou. Je dobrý, že vám to fakt jako ukazuje úplně. Úplně na pohodu. Tak jo, lidi, já myslím, že jako... Jo, ještě párkrát si to zahraju, aspoň abychom si odemkli tyhle ty úrovně. Vypadá to, že to je celkem rychle. Kolik potřebujeme na novou úroveň? Jo, to musíme porazit bot, abych řekl. A pak se uvidí. Tak, tady doděláme ještě tenhle ten poslední úkol, skočíme si otevřít nakonec poslední vajíčko, už to tam svítí? Jo, svítí. Co kdyby tady jste zatím fajtili s těma elite vojákama? A, to asi nebyl dobrý nápad. Ty asi dostanou na prdel jako blázen. No nic, no. Tak asi chcípnou. Pojďte radši sem. Pečte na to, nebo chcípnete. Uf, moment jsem po ně přišel. Bych nerad. Tak, dej mi odměnu 800 penízků, myslím, že tam bylo. Jo, takhle se mi to líbí, jak to přibývá. Tak, pojď, aspoň tyhle ty, tyhle toho něčeho, prostě. Ne, prostě, zase mi to dalo ty dva nejobyčejnější, co existují. Prostě nefér. Nefér, prostě nefér. No nic, dej mi tam besty, 318, tyhle ty prasátka. Akorát, jo, mám tam jedno, co fajtí, bych řekl, tenhle ten, že dobře brání a fajtí a tenhle ten je jenom obranář, bych typoval. Oni se dají i levelovat, ale na to se asi podíváme, když tak v další díle. OK lidi, to by bylo pro tohleto videíčko všechno a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj!